vypera síkorky na jistého. Tak takhle já vás tady krmím. No, kdybyste aspoň snášeli vejce jako slepice. No jo. A nebo mi tady jablíčka nastrouhali bramborový placky. Upekli. To ne. To by bylo. Tak co? Ještě se krmíte? Aby ses neudusil. To táhneš někam do hnízda, ne? Máš plný vole už narovaný. Tak si nechutná.